Po absolutoriu Pražské konzervatoře v roce 1928 nejprve vystřídal několik regionálních a avantgardních scén. V letech 1928 až 1929 byl členem české komorní scény. V období 1929 až 1930 hrál v Osvobozeném divadle. V sezóně 1930-1931 v Olomouci a 1931-1932 ve Státním divadle v Brně. V roce 1932, po založení kabaretu Červené eso Jaroslavem Hášou, administrativním ředitelem Osvobozeného divadla, byl Grus spoluautorem některých her, například politické reví Loď živých, režírované E.F. Burianem. V kabaretu také vystupoval jako herec. Spolu s Ferencem Futuristou, Járou Kohoutem, Elou Šárkovou a dalšími, dirigentem jazzového orchestru zde byl E.F. Burian. Grus je také autorem textu Burianovy písně Chlupatý kaktus. Od roku 1933 prakticky až do konce svého života pak plných 39 let byl členem souboru Činohry Národního divadla v Praze. Kromě své herecké profese napsal také celkem 4 humoristické knížky, několik divadelních pohádek pro děti, řadu humoristických povídek, rozhlasových her a pořadů. Autorsky se podílel na tvorbě scénářů filmů režiséra Martina Friče Kristián 1939 a Těžký život dobrodruha 1941. Je pochován spolu s manželkou Jarmilou Švabíkovou v rodinném hrobě Kožíkových na Vinohradském hřbitově v Praze.